Nebyly kamery dřív a teď se tam vlastně vrátili s kamerama. And then since they knew me for some time, because I go there, of course, best camera all this time. Yeah, so it was possible to do some shooting about Tantra, this film. So it is possibly a very difficult film finally, because it was not easy to shoot. Nebylo to jednoduché to natáčet vlastně s těma kamerama tady to. Jo, že za normálních okolností se tam ty kamery nedostanou, ale díky ní vlastně se tam s těma kamerama dostali, jo, tak tomu jsem nerozuměl. Well, it's not about... Yeah, that's okay. But so I don't know what to speak more. There are something special about Tantra is another taboo which we break in the process of the journey of Tantra, is that when we think, especially women, very sadly, women think that the menstruation blood in a woman is taken as bad omen, something like ošklivý. Do you mean bad dirty? Další tabu, které vlastně se překonalo díky natáčení toho journey tantry, bylo to, že se týká žen a menstruace, kdy vlastně v obvyklém myšlení in the society it is taken as ve společnosti je menstruační krev nebo může být považována za špatnou. But here in tantric practices, it is taken as the most holy period of a woman, and it can be any woman. Ale co se týká tantry, tak je menstruace považována za nejsvatější část té periody ženy a také na ní nahlíženo. And there is mainly no taboo in the whole process of tantric practices. There's no taboo. There is no tabu. Takže nejsou žádné tabu, žádné překážky v tom celém tantrickém procesu. And as we know, the main part of when we say God in India, we have the Shiva Lingam we are worshipping, and this is the main worship of India is Shiva Lingam. So the lingam is a form of a penis, and that is something which all over India and the entire ancient tradition is worshipping. So takže indická tradice Shiva Lingam, říkám, say it well? Okay. Shiva Lingam, which lingam means penis, you said? Yes. Sorry, but it is... znamená penis a je to vlastně něco, k čemu se klaní, worshipping, jak bys to přeložila? Uctívají, jo. And it is worshipping, it's energy. Shiva is the god, one important god who is God, yeah, Bohen. Bůh. Bůh, yes. Aha, dobře. Yeah. Takže Shiva je Bůh, nám to vysvětlila. No? So it's the energy between a man and a woman, and these. Ami amarna Amerika, ami bangla bahasa pragar bisobidale podašana koreči. Oh, great. Kintu onek vina ar ami onek না ভালো বলছেন ও ভীষণ ভালো আচ্ছা খুব ভালো কি নাম হানা এরিকা আচ্ছা ও থ্যাংক ইউ আমি কলকাতায় গেছিলেন আচ্ছা so she speaks my language Charles University. Are you from Charles University? Oh, great. So já jsem se jenom představila a řekla jsem, že na Pražské univerzitě studovala bengalštinu a že trošku budu pomáhat, pokud tam budou nějaké religionistické záležitosti na symboly. Takže Shiva Lingam je to vlastně symbol boha Shivy a uctívá se, je to vlastně předmět uctívání a my jak tu please, yeah. Ghoshal, ami, slyšíte mě? Radši do mikrofonu. Šunte. She speaks my language. She speaks very well my language.
Kvůli natáčení. It definitely helps. Amar bhoyače. No, very good. Very good. Because it's good to have somebody who already knows this subject. Tak, já jenom ještě vysvětlím. Shiva lingam je symbol, teda mužský falus, je to, uctívá se i v podobě vlastně mužského přirození. A samozřejmě v té tantře je to velmi, velmi důležitý. And ženský vagina taky together and it becomes Shakti and Shiva is like Shiva becomes protože Shakti je vlastně manželka Shivova. Takže vždy v Indii se to uctívá v párech, protože každé božství, každý bůh má svoji manželku. Takže Shiva a Shakti. Yeah. Ženský a mužský princip. Yeah, so this is the basic principle of Tantra, and which is supposed to be a very silny energy for the which is in the universe. And what she was talking before, this lady, I think it has all it all kind of, the universe is similar wherever it is. It's India or Czech or somewhere. And it comes together, and and whatever she was telling, I have heard some people experiencing the same thing, that you are alive, but you can see yourself dead, and you can see, if I have understood Czech properly, but it is, So. Takže vždycky jsou ty symboly společně. A teď jsem to uteklo. No. Jo. Ještě. V podstatě to spojení muže a ženy je to ta nejsilnější energie a je to vlastně spojený s univerzem. Yeah, and and we have I mean, I'm not sure if you want to ask any questions about it. Are you interested in Tantra? Pokud se chcete zeptat nějaké otázky, tak můžete. Because I'm asking, I am talking about Tantra because we just met Igor through the film, which was Pratchera. And I'm here today, and I was talking about Tantra Pratchera. But if you want to talk about something else, I am free to talk about something else. It is a free zone, I heard. Můžeme mluvit o čemkoliv jiném. Já mluvím o tantře jenom z toho důvodu, že jsem se s Igorem potkala předevčírem na premiéře filmu a proto mluvím o tantře. Ale pokud vás zajímá něco jiného, tak budu ráda mluvit i o čemkoliv jiném. Tak můžu? Jo. Mám zkušenost s tantrou, ale kterou jsem získal sám. Byl jsem s Milenkou, milujeme se a najednou jsem pocítil, jak naše duše vystoupily nahoru. The man is asking, he has experience with tantra, which was just his own experience with his mistress, and when they went up, they also... Do mikrofonu. Aha, okay. And then? And then, yeah. No, takže naše duše vystoupily nahoru, čas se zastavil. And time stopped. A najednou ty naše duše se spěnuly do jednoho. And they get together. Já jsem pocítil krásný pocit, nebo to fyzický pocit, ale jako duchovní pocit, jaký spěnutí. And he felt feeling like they became one, and it was not like physical feeling, but yeah, that's what I started with, because it is more like beyond sex. It is not, you have to go beyond sex. It automatically happens when you practice Tantra. And when sometimes people can even practice alone, and if they practice with their own jena, then it is lepshi. And the main principle is how in the world, when we have sexuality, it is about lust through the eyes, through the body. So this principle is, and then you have the energies, you want to take it out from down. Takže ona říkala, že vlastně je to jeden z principů, že vlastně jdete až za ten prožitek, ten sexuální,
že je to lépe provozovat se ženou, jestli jsem It has a dobře tendency to rozuměla. go downward, A obvykle, běžně je tendence jít dolů. The downward energy is the normal sexual tendency. But in Tantra, why it is spiritual, and it, of course it starts with laska. Without laska you cannot practice Tantra. Tantra může být praktikována pouze s láskou, bez lásky nelze být praktikována. So when you have partners who you really love with each other, you have to have love, very strong love. Takže pokud máte s partnerem velmi silný vztah, láskyplný mezi sebou, and then the energy, the principle is to make the energy go up and not down. a tehdy právě ta energie jde takhle nahoru a nikoliv dolů. And whoever is, I don't know, whoever like him, if somebody else is practicing, so it is the energy that goes through the kundalini from the, we have a 3 nerve system. This channel is Ila, Pingala, and Shushumna. There are 3 channels. 3 channels: Ila, Pingala, Shushumna, and these 3 channels work. And then you have this, chakras. Takže když vlastně takhle praktikuje kdokoliv s partnerkou, tak ta energie vychází z kundalíny, ale ona ještě říkala 3 energie, které nám tady kolegyně dovysvětlí. Yes. Takže vlastně kundalini, hadí síla, stoupá po kanálu, po sušumě, vlastně Ida, Pingala, pravá, levá, a vlastně stoupá to pomalu vlastně po čakrách nahoru. The center one is Shushumna. So there are very centrální vlastně ten kanál je sušumna. And then this is a very it's not difficult practice, but it is a very loyal practice, that you have to be loyal to what you are doing. You have to have a lot of love to what you are doing. And then one time it can happen that you don't even need partners. I mean, there are many people who are sama, they don't have partners, and they can actually experiment the same upward energy even alone. I mean, there is a process to it, of course. That's why you need guru to, to learn things, how the... Říká, že vlastně toto se může stát i člověku, který praktikuje sám, že není potřeba k tomu ani partner, kdy vlastně ta energie vystupuje nahoru tímto kanálem, ale je potřeba mít právě toho guru, který vlastně člověku řekne, jak s tou energií pracovat, který to ukáže a který vede. Because it is a little secret way of doing it, so I mean, or sacred is more sacred than secret. Je to spíše posvátné než tajný způsob. Ano. And that needs that kind of, so somebody needs to guide you for that. Takže je lepší, když vás někdo vede. And then this energy goes up, and then we have Shalstrop, where we can takže energie jde nahoru a vystupuje similar energy come out, and that whoever has experienced, I don't know about this brother who, if he has done it, but it means that if these people who experiments with it or practices, they say that the energy which comes finally from here, when you meet the spiritual energy, the cosmos, and your own sexual energy. It is a sexual energy. So your sexual energy goes up and meets the cosmos, and that climaxing is much more Takže všichni lidé, kteří tohle zažili, tak cítí, jak jejich sexuální energie vystupuje nahoru a tam se setká s tou spirituální energií z vesmíru. And that is much more rewarding, I can say, than the energy which comes down. Takže vyvrcholení je potom daleko silnější. It's more rewarding. The result is much deeper. Ten výsledek je mnohem hlubší a it's much deeper. Probably I don't know how to explain it, but who practices it, they will automatically realize it. Then when you make your energy go down every time, all the time. Kdokoliv to zažije, tak to okamžitě pozná, že je to vlastně úplně jiný druh zážitku než ta běžná sexuální energie při fyzickém styku jenom. Kicsit boldog, csak bhasát.
Takže já bych vám ráda já to budu jenom trošku komentovat, abyste na vysvětlení. Bez komentáře, jenom poprosím překlad vždycky. Já vlastně řeknu to, co se říkalo, že je to vlastně rituální sexuální styk tantrický za účasti gurua. To znamená, že guru instruuje a vlastně ukazuje tu cestu, jakým způsobem abych to řekla hezky, vlastně praktikovat, aby vlastně došlo k tomu spojení, aby vlastně ta energie vyšla do toho univerza a spojila se vlastně s tím vědomím, jakkoliv už to vlastně nazveme. Takže to jenom na vysvětlení. I think the rest is better that we go to the next speaker after me. I think I've spoken a lot, and some of my poems are on this poster or prints. You can read if you want to know about my lines. Myslím, že už jsem mluvila hodně, že uvolním místo dalším mluvčím tady. Chtěla bych vám říct, že moje poezie je tamhle na boku. And if Igor is coming to say something maybe more. To nebude tak snadné. It will not be easy. Okay, so I don't know what to talk about. What do you want to talk about? Já bych poprosil poněkud hlouběji a odvážněji promluvit o vnímání ženy z hlediska Indie, indické filozofie, a nebál bych se hovořit i o těch věcech, jako je posvátnost menstruace a vagína parvátí. Igor is asking you to speak more about sacred menstruation, yeah, and female, your experience as a female in sexuality in India, yeah. India is the soil of sex probably, because Kama Sutra comes from India. There's no secret. I can't run away from it, and I'm happy, and I'm very happy because this is how India is India. That's what makes India so special. Řekla bych, že Indie je kolébkou sexuality, protože Kama Sutra přišla nebo vychází z Indie a to není žádným tajemstvím. Yeah, and I'm not, I'm proud about it. A jsem na to hrdá. But yes, what is very important is not just the sexual energy you find in Indian Jena, and velmi důležitá je nejenom sexuální energie, která vychází z vagíny, but it's also the spirituality, ale také spiritualita. Vlastně to spojení té sexuality se spiritualitou. So because India is a land of spirituality and so many religions, and I think the Jena who is growing up, like me, I'm from a Bengali Brahmin, like that, there's like caste system, and Brahmins Indie je zemí spirituality, kde je spousta náboženství, a žena, která pochází z Bengal. So I think there was always this kind of balance between Indian, ženské energie. Takže vždycky tam byl určitý druh rovnováhy mezi ženskou energií a with this kind of religious modalities which I found with my tím mother, náboženstvím. And this náboženství, in one good thing about it is because of that there are a lot of moralities I saw within náboženství people. sebou přináší spoustu morálních pohledů. Because I think in one way a lot of religion can do a lot of damage, of course, Také z určitého pohledu náboženství mohou přinášet škodlivé pohledy. Ano, děkuji. But at the same time, because of the religions, people in general have this habit of, conscience. Ale v této době obecně lidé conscience, morality, vědomí, and the good nature. So overall, it kind of balances
sexual energy. Of course, there is so many ladies as well, but so you also see lot of procreation process on the process of sexual energies that you have lot of, but it is because of religion. There were no contraceptives culture, and that's why India is still suffering, because India is, I believe, it is the první first world country. I do believe because it's clear. Indie trochu trpí tím, že vlastně kvůli náboženství tam nebyla žádná antikoncepce česky. But they didn't use it because of religion, and so we have so much population. And takže je tam teď hodně lidí. So India is supposed to be number one, probably when it comes to the lot of cultivation and factories and intelligence and everything, even computers together, is supposed to be one of the very important brains in the world. And not just brain, also ladies are working with ruka. Takže dochází vlastně jakoby k té technice, která se zlepšuje, všude jsou počítače, továrny velké a lidé už nepracují tak rukama, jako to bylo dřív. They are rukama, everything is, but still because of the population, ale pořád, protože je tam velké množství lidí. And the per capita income is like economics, that we know that per capita production is quite a lot, but per capita income becomes less zisky, because of the ladies. Ale malé zisky. And religion is one of the very important factors why so many population. A hlavní roli tam v tom přelidnění hraje to náboženství. So so the Jenas, we come back to women of India. So takže se vracíme k ženám v Indii. They didn't actually, I'm talking about the Lavani ratio, and they have suffered because they believed strongly they believed strongly Shivalingam, or they believed strongly the power of religion and power of sacrifice. Protože silně věřili té síle toho náboženství a tomu, že se mají vlastně obětovat, tak jakoby, ona říká suffer, to je jakoby trpí nebo obětovali se. Power of and because they learned on the process how to sacrifice. Protože oni se naučili, jak vlastně se obětovat. And they are happy with that, because religion a jsou šťastné, protože je to náboženství tak učí, no, tomu já jako dobře rozumím. So the sexual energy goes a lovely part to sacrifice for their family, for their kids, kids after kids every year. So it has the main energy goes to sacrifice. They're happy inside for sacrificing because it is their choice. Takže ta hlavní energie jde vlastně tomu, že se obětují pro děti, pro rodinu. Oni jsou jakoby šťastné vnitřně. Jo, že je to jakoby dělá šťastný. And I'm sure some people in this hall, some žena, český žena in this world, in this hall will also have also gone through similar, compromise or sacrifices for their own family, for children, and manžel. And do you mean in Czech? In Czech, yeah. I mean. A také samozřejmě i v Čechách vím, že jsou ženy, které se takto obětují pro rodinu, but pro India děti. Is, maybe 1,000 times more than ale v that. Indii to je možná 10 000krát víc. Because they are staying with their in-laws family normally. Protože oni zůstávají normálně v rodině toho manžela. So they don't have to just make the family, make the manžel happy or the takže happy. Musí být šťastný manžel, musí být šťastný jeho rodiče, his siblings as well. Husband siblings as well, or just parents? Husband's family. They have to make. I'm talking about the majority in the villages, because 80% is village. So in the villages, still, even now, the Indian Jenas
are sacrificing their sexual energies and giving time and Takže stále v dnešní době v indické vesnici žena vlastně obětuje tu svoji sexuální energii a věnuje jí péči o ty děti a o tu rodinu. Yeah, and Bollywood is a different story. Bollywood is of course a dream, and so whoever is thinking India is Bollywood. A Bollywood jsou jenom příběhy. I hope that it would be India, real India, but sadly it is not real India because I don't think somebody in Czech knows Bollywood. You know Bombay film industry? Znáte Bollywood? It's a Bombay film industry. Bollywood je filmové studio, točí v podstatě nejvíc filmů na světě, takže to je úplně jiná realita, jak vidíte, jak skutečně se v Indii žije a jaké mají i postavení ženy v Indii. Pokud budete potřebovat, tak já vám ještě dovysvětlím z toho religionistického hlediska. Moc děkuju. Já ještě jsem se chtěl zeptat na něco, co mě velmi zaujalo ve filmu. A ty si pak o tom hovořila i na besedě potom. Okay, Igor would like to ask you something what he saw in movie, but you didn't ask about during talking after film. Okay. Mě velmi zaujalo jako muže, jako umělce a jako duchovně hledajícího, musím to říct naplno, to téma ženské vagíny. My muži tady u nás na západě to buď máme jako objekt touhy, nebo máme to taky jako první ústí, jímž spatříme svět? Okay, Igor, as a man, as an artist, as a spiritual seeker, is I forgot it. He is fascinated by vagina. No, he means something else for the film. I understood. So the film has the film entirely journeys through a very. I mean, you have to see the film. I think it is better to see the film and then we talk. But I can talk. But my question is concretely. Yeah. Please, I will be continuing in Czech. Yeah. Ve filmu je zmínka o chrámu božské vagíny. Ano. A moc bych poprosil vysvětlit z té indické mytologie, jak to vzniklo, protože z našeho evropského pohledu je to velmi nezvyklé. Yeah, okay, I understand. Rozumím. Okay. Yeah. So I'm from India. Musím mluvit česky, ale moje česky je špatný. Speak English. Yeah. 1 minute. Ona jenom prvé říkala, že by bylo lepší, kdybyste ten film nejdřív viděli a pak bychom si o něm mohli povídat. Ale okay, so he is the whole film actually goes through the božská vagina. So it's like the goddess's vagina. So there's a mythological story about it. Takže mytologický příběh o božské vagině. About Shiva and Parvati, Shiva and his wife. O Shivovi a jeho ženě. Parvati. So there was like so when Parvati died. If you want to know the story, it is a long story, but Parvati died because Shiva's father, Parvati's father was talking bad about Shiva, that he's into ganja and he's into alcohol and because Shiva is, that's why many Czech young guys who are into ganja and or girls, they are following the ritual of Shiva. Takže Šivův Parvatis otec mluvil špatně o Šivovi a proto Parvati zemřela. So Shiva is when Parvati dies, then Shiva takes Parvati on his shoulder, and then he was so mad that he was dancing the death of dancing the
dance of death. Takže když Parvati zemřela, Šiva z toho byl hodně nešťastný a proto si ji vzal na ramena a tancoval s ní tanec zemřelých. And then Vishnu, which is also in the form of Krishna, he saw it, and the whole all the gods and goddesses come together and say how to stop Shiva, because he is destroying with this, because Parvati died, his wife died, and he was dancing the death dance, and everything was dying. So they think about an apad, how to stop Shiva. Takže se bohové sešli a přemýšleli o tom, jak toho Šivu zastavit, protože on tím, že tancoval ten tanec zemřelých, tak všechno, kam vstoupil, umíralo. Mu pod nohama. So Vishnu, who is supposed to be very intelligent god. Vishnu, to byl velmi chytrý bůh. And he thought about an apad, how to stop Shiva. Takže on vymyslel, jak ho zastavit. So he started cutting each and every part of Parvati while Parvati was in the shoulder of Shiva. What he cut? Each and every part of the body. Rozsekal tělo na 40. Yeah. Aha. Yeah, it has been into 51 pieces he has cut, and so this is the pilgrimage. Takže bylo to 51 kousů. Yeah, and this is the pilgrimage of these are the pilgrimages of India. A teď je ta pouť v Indii. So when people go for pilgrimages, when you see many foreigners are going to pilgrimage for India, and they believe that still all the parts of Parvati in different places of India, and now one part is also in Pakistan, like Kashmir. A oni vlastně navštěvují všechny ty místa, kde je každý kousek té Parvati. A jeden je i v Pakistánu. Kam dopadli? A jeden dopadl i do Pakistánu. And they say that every parts are still alive, because it's goddess parts. So a věří, že tyto částky z Parvati jsou stále živé. Yeah. So it is still alive, and so the vagina. Now we comes to the vagina, and this. Takže se vracíme k té vagině. So the vagina falls in Assam, in one of the center of the hills called Nilachal. Takže ta vagina dopadla někam doprostřed kopců. So that becomes the most important pilgrimage in the whole India, and also people who believe in Indian traditions and ancient culture, they believe all over the world believes that it is the most important pilgrimage in the world. A na toto místo je právě ta nejdůležitější pouť a v celé Indii se věří, že to je to nejdůležitější místo na celém světě. Can I ask you the name of this place? Kamakka. It's called Kamakka. Kamakka se jmenuje. It's Assam. Assam is the state, and Kamakka is the name of that hill or the place. And then it is automatically made on a Sri Yantra. This is another tantric diagram about about how the universe is connecting to the Shakti and the Shiva. This is the building. It's called the Sri Yantra, and that the vagina is just inside that Sri Yantra. That temple, the Kram, is done on a Sri Yantra. Byl tam vybudován chrám ve tvaru Antra, a vlastně ta vagina je jakoby uprostřed toho. And no architect did it. It is completely natural. It's natural. Completely natural. I thought that's why I ask you if it's building. No. Takže přírodně je to tak vytvořené. So all over the world, the masters, the sadhus who are practicing tantra, they come there during the most holy period of that time, when the vagina flows red menstruation. So once a year, 3 days, the kram is closed, and this 3 days is believed that the vagina is taking out the blood in a year. And people, when it opens after on the fourth day when it opens, so they are all coming to just get the piece of cloth which is kept on the vagina as a very, very holy woman to keep with you. So that prosperity comes to your life. It's a belief by billions of people come every year to believe that small piece of canvas is
Takže každý rok na 3 dny je vlastně jakoby ten chrám zavřený, kdy se věří, že ta vagina menstruuje a poté, když se 4. den otevře, tak poutníci přichází a berou si vlastně kousek toho klot, to je sraženina. Ne, látky, která je tam namočena. Vidím ty zdravotnické výrazy v tom. Takže plátna, který si tam namočí a to je vlastně jako... To je tam připraveno a to se rozstříhá. Yeah, and these 3 days, nobody can go inside. No žádný priest, nobody goes. Nikdo, it is že je closed. zavřeno, jsem řekla. And before it starts, they give the cloth, white cloth, and it becomes red after 3 days. A po těch 3 dnech, než otevřou, tak ono to plátno zčervená. And then they cut the pieces of cloth to give to the pilgrims, and nobody asks for a single money. A pak je nastříhají, rozdají je těm poutníkům a nepožadují za to žádné peníze. Only the lucky ones get it. Only the lucky ones get it. Jenom ti že se dostane jenom na šťastlivce, protože je tam hodně poutníků. So when you talk to the people, millions of people, and if you ask them why have you come here with, it's a big pilgrimage place, it's very difficult, the shooting was very difficult also, and they say because when we collected last year cloth, or 5 years back, and it has, whatever we wished, it has come true. So we came again. And that's why millions and millions of people are coming. Takže přichází tam miliony a miliony lidí a když se jich ptáte, proč tam přichází, když se vlastně na všechny nedostane, tak oni třeba řeknou, že když tam byli před 5 lety nebo před rokem, tak a dostalo se na ně kousek toho plátna, takže se jim vlastně všechno splnilo, co si přáli. Takže proto tam přichází znovu. A ještě říkala, že tam bylo taky těžké vlastně to natáčení tady na tom místě toho filmu. It's a belief. I don't know what is truth or false, but but it is a belief which is nejstarší, and it is a belief which goes back to thesis years, long time back, and we don't even know when it started. This vagina, when it fell, it was supposed to be done in Satya Yug, and it is like so many thousands of years back, and and it is a tradition going on. So. Je to velmi stará víra, ani nevíme, kdy to vzniklo, je to stará tradice a lidé tam vlastně přichází a věří v tomu a vlastně ani neví sama říká, jestli je to pravda nebo ne. And this time when people are, the sadhus who are coming there, like old, masters who are practicing tantra, this is the most important time for practicing tantra in these 3 days when the menstruation is flowing for the god, and they are outside the temple, and the energy is flowing even outside in the whole area. Ti saduové, kteří tam vlastně jakoby učí tu tantru, tak věří, že vlastně tyto 3 dny jsou ty nejsvatější 3 dny a přestože je to zavřeno, ten chrám, tak oni zůstávají venku a ta energie od Boha, která vlastně přichází s tou menstruací, tak se rozšiřuje i venku okolo toho chrámu. And you can see lot of things are with the sadhus. You can see lot of things are happening in front of your eyes, and it's unbelievable things truly happens in front of the eyes. A skutečně se dějí zázraky, dějí se zvláštní věci přímo před vašima očima, kterým byste normálně nevěřili. Yeah. Děkujeme. Já ještě poprosím, že bychom krátce hovořili zítra po ránu, že bychom využili toho, že Papia tady s náma je. Rozumíš? Igor is asking you if you can speak also tomorrow morning, that we because you are staying here until tomorrow, since so I'm here, if you could speak tomorrow morning. Since again. I'm here, I can, but what morning? Dokud je tady, tak může. Morning means what time? 4:00. Okay. To bude. Because I'm supposed to be doing meditation around that time, but from 6 to 10, don't disturb me. Okay, me too. My last question now, please. Yeah. Poprosím ještě, jestli by krátce vysvětlila ty obrazy a musím říci, že já jsem tady už hovořil o technice, kterou také používáš.
Takže můžeme otevřeně hovořit o tom a i proto je tady ta duchovní, ta spirituální souvislost ohledně síly ženství, síly menstruace. Nevím, jestli jsou to tyto obrazy, ale moc bych poprosil ještě o těch obrazech. Okay. Igor is asking you if you can speak about pictures and if you can tell us something about technique you use. Yeah. Igor spoke already about technique. Okay, so I have been a very special case in India and also abroad because I started. I grew up in this very religious family with my mother's very spiritual family, and she believed in this. She can do mantra all time. She's doing mantra, so she's very different person. Takže vyrůstala ve velmi spirituální rodině, její maminka neustále dělala mantry. All the time she's into mantras. Pořád. It was too much for me sometimes because I felt sometimes repulsed even because it's so much. Takže někdy už se jí to zdálo až příliš. And my father was very intellectual person and like a scientist, he is a botanist. Tatínek byl nebo je vědec, je botanik. So he was more practical and we were takže byl spíše praktický. I and my sister who now lives in London, and both of us were more towards my father than towards my mother because it was too much. Takže obě se svojí sestrou si byli bližší s otcem než s maminkou. But naturally I was attracted from very small age to these pilgrimages. I like the stories about it, the mythologies. I didn't believe everything, but and I don't know even if I believe everything even now. But I was very much moved. I'm a visual person. I like these visual stories. I like that vagina. I like this, the forms. And for me, it is very interesting that how come some penis everyday gays from all the Jainas who are very traditional, they are coming and worshipping everything. But when you talk to them in the front, and that time they are not. They are feeling shy. Oh, shouldn't look that. Ale už od útlého věku ji přitahovali všechny tyto mytologické příběhy a všichni v rodině vlastně uctívali vaginu, ale když o tom začala mluvit jakoby osobně, tak se styděli a nechtěli o tom mluvit. So the tradition is so modern in one way because it is about the phallus is in the vagina. So it's a modern expression, which you see in a most ancient tradition of India. So ancient tradition was so modern, and new tradition rather became quite orthodox, I believe. So I felt a lot of hypocrisies and pretension in the modern generation of India. Takže ty staré tradice staré tradice byly jakoby se víc uctívají než ty moderní. Yeah, I mean, you want me to repeat? Yeah, because you said too much information. Okay, so I felt that the Stara tradice was very modern because of Kama Sutra. Ano, že ta stará tradice byla velmi moderní, jako že ta se užívala. If you go to the sun temples of Konarak, which was built in 11th century, and those times, so it was. But the idea was there in other temples from before, and where you can see orgies, you can see everything, So this was old Indian tradition, and now I believe that things have gone more orthodox and. Jo, takže teď se ta Indie jakoby mění víc, že je více ortodoxní. So I liked the older tradition, not because of that I was not like thinking of sexuality in my head, but I liked how they were not pretentious, and before British came in, probably the British takže má radši ty staré tradice, protože jsou víc otevřené. And it was how it was non-pretentious or non-hypocritic, and I liked the visual of it more. A nejsou tak. Takže Papia má ráda vlastně ty staré tradice a tu starou Indii, chrámy, které jsou tam od 11. století, je tam sluneční chrám, je to vlastně v Uríse. Yeah. And I was going with my mother to all the pilgrimages. I was very interested in pilgrimages. Chodila s maminkou na všechny poutě, protože ji to hodně zajímalo.
And only this Pakistan one I still wanted to go and couldn't Jenom go because it's closed now. nebyla na tom místě v Pakistánu, které je teď zrovna zavřené. Yeah, but I went to Bangladesh because before it was Pakistan, Bangladesh and India together. So I tried to cover all the pilgrimages with my mother. Takže byla i v Bangladéši, protože dříve Pakistán, Bangladeš a Indie byly jedno, takže všechny poutě v Indii a v Bangladéši absolvovala jenom ta pakistánská jichida. And of course the Boska Vagina in Kamakha. Byla samozřejmě i v Kamatce. So that attracted me the most because of the concept of it. And I started painting with my blood. Which I felt that it is a taboo which needs to be broken first, because I, being somebody who went to universities and schools and colleges, I believe that the taboo which is also in the Western world, I saw... Takže začala vlastně malovat svojí vlastní krví, protože chtěla jakoby zlomit, překonat tohle tabu a nemyslí si, že je to tabu jenom v Indii, ale že je to tabu i v Evropě. Because in Europe, women claim that they are erudite scholars, that there's an education here which Indian women always didn't get in the Westnice. But for them it was not a taboo because millions of Ludis from Westnice are going to the Kram to get a piece of menstruation blood, to collect it as a positive omen. But here, when you talk about blood, even women, it comes from very natural from the women body, and even women are very upset. When I give speech, I feel that women are not respecting their own blood. Je, že pro nás je to možná ještě mnohem větší tabu než pro Indii, protože oni si tam chodí pro ten kousek plátna jakoby s tou menstruační krví a je to pro ně něco posvátného. Zatímco u nás, když se zavede řeč na menstruaci, tak i my samotné ženy, když nám ta krev vychází sama z našeho těla, tak nás to dokáže naštvat. And so I felt that European even women are quite educated but uneducated actually. Takže cítí, že jsme sice vzdělané, ale taky trošku nevzdělané. And unintellectual I found them. Sorry, but it's true because I found many women are saying, "Oh, fuj," So I felt why že většina žen říká fuj. So I felt that there is women don't have self-respect. Them sorry, but it's true that women cannot there is no self-respect within their own. Omlouvám se, ale většina žen nemá sebeúctu k sobě. So I felt that they are, not intellectualizing it. They're just thinking it's in their head. Negativity. Že se na to díváme moc z intelektuálního pohledu, že to máme v hlavě. And negativity is in their head. Přesně tak, negativita je v hlavě. Because the soul is always innocent, and the soul and the blood which comes from your body, it can never be negative. It can be only positive. Duše je vždycky nevinná a duše stejně jako ta krev vychází z tvého těla, takže nemůže být nikdy negativní, to je vždycky pozitivní. And nothing in the world actually I believe can be negative. A vlastně já věřím tomu, že nic na světě nemůže být negativní. Jenom pouze naše myšlenky. You think our thoughts. Only our thoughts, which we complicate ourselves. A tím my si komplikujeme svůj život. And we cannot intellectualize anything, though we are educated, apparently. Jo, takže bychom to neměli všechno přebírat tou hlavou. Yeah. So I thought of breaking this taboo. Because I'm takže always jsem začala toto tabu rozbíjet. Because I was rebel anyway. I didn't care. A já jsem vždycky byla rebel. And I didn't care who thinks what about me. Nobody pays my bills. I don't care. A je mi úplně jedno, co si o mě lidi myslí. Nikdo mi neplatí moje účty, takže mě to nezajímá. I don't care. So it was my slogan. I don't care when I was a malidity. Takže toto je už můj slogan od dětství. Je mi to jedno. But I knew that in front of me, whoever are laughing about me doing menstruation blood paintings, I knew that they have no knowledge about Boska Vagina in Assam. Takže dobře vím, že kdokoliv se přede mnou směje tomu, že maluju obrazy z menstruační krve, že nemají vůbec žádné povědomí o chrámu vaginy, svaté vaginy v Indii. This is one part only, but it is Toto small je jedna part. část. It's just a small part because it's tradition. I'm bringing back my own tradition,
which is a many thousands of years old tradition. And the sadhus, I found 100 years of people, sadhus who are 100 years old, 120 years old, they came to me and they were celebrating when I told them that I do this, and they said, how do you know? It is like a big tantric practice. So that inspired me more. Takže já jsem s tím začala jako se svou tradicí, ale lidé ke mně přichází a říkají mi, že to je stará tantrická tradice a jak jsem se o ní dozvěděla. So and then slowly I don't know, I should not speak this way, it might sound commercial, but it is true that whoever collected some of my works in London, I have most collectors in London. Teď to možná bude znít trošku komerčně, ale chci o tom říct, že když získáte můj obraz v Londýně. On particularly not on the like I kept that one purposely, I brought it. That's black and white and it is from Barba, which comes from obchod. Black one, černý je barva z obchodu, ano. Černý bílý, that painting is this obraz is černá a bílá je barva. It's a obchod paint normálně koupená v obchodu. Yeah, like the colors, yeah, I mean. Yeah. And then I started these colors. I don't have to. It comes from the body, and then I made the technique as you wanted it. I wanted to have some ink work on the because it's ostatní barvy vlastně jsou z mého těla a přidá. Do you make some ink together? You see that I only work in these paintings with ink with the blood because it's obraz. Takže je to namíchaný ingoust z krví. I'm not a goddess that I can sell my or give my things by saying it's blessing. So I am doing obraz. Nejsem bohyně, takže nemůžu rozdávat svoje částky, takže jenom ten obraz. So I use ink sometimes not. Sometimes yes. Někdy používá ingoust, někdy ne. And it is always I use body colors because it's free. Another napad is free. I don't have to buy. I was in London working. Which kind of body colors? All kinds of body colors which you can think of. Body fluids. Body fluids. Aha, takže používá veškeré tělesné tekutiny. But not well. It's just it's as a part of tantric traditions to do it with orgasms. Not I don't mean churat, but with orgasms. Ten správný překlad je orgastický výměšek. Jakoby jedná se i o toto. Jsem poučen filmem, který jsem viděl ve čtvrtek. Tečka. Takže všechny tělesné tekutiny i orgastický, kromě močení teda a včetně orgastického výměšku. Tak. Okay. You can continue. Okay. He helped me with okay, translation. So nothing much is so it is nothing much to discuss about. It is just about something very natural. I use natural techniques. Je to velmi přirozené. It's nothing important to even discuss, I think, because it's just natural. A nemyslím si, že to je něco, co by mělo být diskutováno. Je to prostě přirozený. Já bych chtěl velmi poděkovat za tuto část vyprávění. Thank you for this part of speaking. A chtěl bych ubezpečit, že jsme tady lidé, kteří jsou otevření. And I would like to tell you that we all here are open-minded. Yeah. A přestože jsou některé věci překvapivé, ačkoliv English. even something can surprise us. Tak i v duchovní oblasti se učíme mnoho neuvěřitelných, nových a krásných věcí. A vnímáme to propojené mezi duchem, tělem a hmotou. Takže i proto jsem poprosil o ten konkrétnější výklad tvé práce. We learn new things regarding spirituality, and we learn other things which are connected to spirituality. And that was reason why we ask you for this. Your. Thank you very much, because I just can share, because after a few years I will die, but at least the knowledge can be shared. Moc děkuji, že se to tady s váma můžu sdílet. Taky děkujeme. Pavla.
Já bych měla takovou otázku, jestli, protože mně se taky udála taková jako událost vlastně s menstruací, s vagínou. Já když jsem vlastně našla sama sebe, přijala jsem sama sebe, tak mi skončila menstruační bolest. A chtěla jsem se zeptat, jestli vlastně ta menstruační bolest je vlastně tím poznáním té tantry, jestli má na to nějaké vysvětlení, jestli je s něčím teda jako spojena, protože já jsem mývala celý život velice jako silné menstruace, velice bolestivé a vlastně od určitého mého posunu mi přestaly ty bolesti. Úplně vlastně, že vlastně dneska se přijímám a mám ráda ze vším i vlastně s tímhletím a od té doby si vlastně na to nestěžuju. Tak jestli takhle. A ještě jenom druhá otázka, jestli jsou obrazy Jo. Yeah. Pavla would like to ask you about her story with her menstruation. She had very painful menstruation, and when she accepted herself as a woman, her pain disappeared. And since then, she likes her body and she accepts her body fully together with her menstruation, and it's without pain. And her question is if you think that it's possible that it could be connected somehow with Tantra, or what do you think about? I think so, very much. Tantra is this because it is, for example, I don't take any chemical medicines anymore for a long time. Before I used to when I was small, and then I stopped because Tantra is... Souhlasí, že určitě jo, že určitě to bude s tím spojený, že vlastně od té doby ona vůbec neužívá žádné léky, protože... Because Tantra is also a part is to heal with the own body. Protože právě tantra léčí naše těla. Yeah, and I have a Baul root, which means in Sanskrit it's called Batul. There's a clan in Bengal which is called as free as wind, and they are very free people, like sadhus, but they are free. And we have, so I have taken initiation from a Baul, and Baul's tradition is to teach this tantra through the songs, because it was oral tradition before. And through the songs, it is all the teachings are inside the songs. Takže má posvěcení z nějakých baul, což jsou... She will know. Baulové jsou potulní básníci nebo zpěváci, kteří chodí z vesnice do vesnice a vlastně vypráví a učí tuto tradici tantrickou. Já jsem to teda netušila, že učí tu tantrickou, protože já znám, že mají vlastně obrazy, které rozvinují, to jsou takové vlastně svitky a vypráví příběhy. Takže vlastně baulové, sádhuové, svatí mužové učí v Bengálsku a v Indii vlastně tu tantrickou tradici. So I'm lucky that I'm born in... Skrze ty písničky. Yeah, I'm lucky that I'm born in Bengal, the same soil where the Bauls are from. So the Baul part is another part of Tantra, which is originated in Bengal. Takže měla velké štěstí, že vlastně se setkala i s tímto způsobem učení tantry, že vlastně dvěmi způsoby se jí učila. So we are not standing and just speaking, because that's why I don't probably usually do that, because it's about the songs, and we are teaching through the songs, and there is performance with it, dancing and singing together. A tato část se učí skrze písničky a tancem. Druhá otázka. A druhá otázka by byla, jestli jsou tvé obrazy k prodeji, protože já jsem se do jednoho úplně zamilovala. Pavla fell in love with your picture and she's asking if she could buy some. Yeah, maybe yes. I don't know. But they are very expensive. Okay, Okay. So I leave it to Igor because I don't like to talk about pennies. I hate it. I don't like to talk. But if you want to collect, you can. But I don't know what is drahi, what is levný. I don't understand all this. Nerozumí tomu, co je drahé a co je levné.
Já si bych pro tuhle chviličku pomalu teda poděkoval. Je nějaká otázka? Mnoho otázek. Já jsem se chtěla zeptat, protože s tantrou nemám vůbec žádné zkušenosti. Já vím, že to existuje, ale existují i tantrické masáže. Jestli teda to má něco společného s tou tantrou a jestli, když by na to člověk tady v Čechách chtěl, jestli si vlastně neublíží nebo se nějakým způsobem nezablokuje. Many part So, I think did you understand I question? think I understood about tantric massages. What Yeah, what yeah, is yeah. happening. If it's okay. Because or- there are a lot of commercialization now about tantra, so a lot of things are, this massage is one of the. Tyto masáže jsou jednou z těch But- komerčních variant I tantry. don't know who is doing it, but the tantric massage, because I am with the Záleží Bauls, na člověku, který ji the provádí. sadhus, and we have very body contact, and it is a part of the tradition to do massage, but it is with mustard oil, and it is a very, very like different technique than when I went. Je to velmi speciální technika a vlastně musí být prováděna from přesně. the sadhus, what I found, but which we grew up with, in the villages when the Bauls are doing or sadhus are doing. But here, when we went to tantric massage centers, I did once in London. Navštívila jedno centrum s I tantrickými did once masážemi. in Prague because I was interested to Praze. know what they're doing, and I found that it is more like a commercial. Chtěla approach vědět, to- jak to funguje, proto to centrum navštívila a spíš to zhledala jako více komerční záležitost než nějakou skutečnou. A ještě, jestli se můžu zeptat, mapování vagíny, jestli má něco společného s tantrou. Jestli znám tu techniku. Do you know technique of mapping of vagina? I had to know because I grew And up with that. is it connected to tantra? Yes, of course. Yeah. Takže je. A ještě tady, ano, tak tady otázka. Ženy mají na toto téma Obraz tady přednost. vedle, jestli kreslila nějak, jako, že to má nějaký, jestli to něco znázorňuje, nebo to jen tak zdiklo samovolně a já tam vidím něco a nevím co, a jestli to opravdu kreslila, že tam něco vyjádřilo. Jestli je to abstraktní, nebo jestli má konkrétní význam. A který myslíte? Ten vlevo. She's asking about left. This one or that one? This one? This one. It's something or abstract? Well, it is. There are actually few approaches of tantra. One is Shaiva tantra, which is about Shiva, the Shakti of the phalas. Actually, the Shakti of all mush here. This is Shiva. I believe because Shiva tantra se týká mužů. Because I don't believe in religion strictly, but I believe in that. Nevěřím úplně přesně tomu náboženství, ale věřím. I believe in the power of a man's phalas and the sperm. Věřím v sílu mužského falu. No, I mean not in a sexual way, but I mean the power ne of it. sexuálně, ale jakoby tu sílu, tu power duchovní. of it, which can give birth to babies, and the sperm. Protože vlastně ze spermí vzniká nový život. Because in tantra, sperm is also very, very important, and it is also a very good positive thing to worship. Yes. Sperma je v tantře velmi důležité a velmi pozitivní. So I combine with. Takže srovnávám. But of course I choose who I'm using the sperm, and it's usually for very saintly people, like saintly sadhus, kind of people who I know very personally. Ale užívám jenom sperma od určitých No, for people who are saint, like jako saintly, Od svatých, jo. Yeah, kind of. So it's not od těch sadů, od svatých mužů. Or people who are like who are humans, but who are like gods. Yeah, who are humans, but like gods. Jakobu. Ne od lidí, kteří jsou jako lidé, ale jako více. Yeah, and jsou lidi, ale jsou svatí, jo. Yeah, so it's nothing personal about this approach of technically it is not personal to me. Like who is the person I use the technique about? It's for me technique. Aha, takže nezáleží na tom, so this kdo je part, člověk, ale na té technice. Okay, so to go back to her is like this is the Shaiva tantra.
Second comes Shakta Tantra, which is the power of the vagina. A druhá část je ta Shakta Tantra, která je vlastně se týká And in vagíny. Shakta Tantra, you see tantrics are wearing red usually. And in Shaiva Tantra, you will see tantrics are wearing black usually. Or ash. Takže v té mužské jsou černé a v ženské červené. Sometimes nothing, like in Kumbh Mela, you see nothing, only ash. Ashes, they just paint their Někdy jenom popel. Yeah. So it is. So this Shakta Tantra. Third is Vaishnav Tantra, which Bauls are following, and they are using saffrons, and this color is for color of sacrifice. That's why you will see many sadhus are using saffron color, and it's color of sacrifice. So I come by when I sacrifice. Takže tam se jedná o to, že v rámci Kumbha Mela, tam si sadhuové natírají popelem a v Bengálsku Baulové používají vlastně like orange šafránovou barvu, která je symbolem vlastně posvátnosti. So that's why they wear saffron actually. And now this is Vaishnav Tantra. Then comes Radha Tantra, which is if you know about Krishna. I don't know if you know the book Krishna. So it is also very alternate theory, because his lover was Radha, and Radha was kind of 15-20 years older than Krishna was. So and Radha Teď was. mluví o Krišnovi, pokud znáte knihu Krišna, tak jeho manželka Radha byla o 25 let So here is very interesting, because it's not manželka, it's actually the lover. Yeah. To nebyla to manželka a byla So this is another modern theory of India mythology. Mythology was so modeled because they didn't want to je make to další model v mytologii indické. Yeah, so this is Radha who was the učitelka of Tantra for Krishna. Radha byla učitelka Krišny v tantře. And then it comes to, now I come to your point, because this is important to say how it grew, and because the most primitive is the Shaiva Tantra, Shakta Tantra. And the last part, nejpřirozenější je ta Shaiva Tantra. And the last part comes to Buddhist Tantrism. A poslední část je buddhistický tantrismus. So in Buddhist Tantrism, we don't, when the Buddhists are practicing Tantra, then there's a section of people when they're meditating and they don't see any figures, and like you see figures on the right part, and you know that had three different hands on the body actually. Buddhisté praktizují tantru, když meditují. And there is no when you are meditating, if people are here meditating, we know that you don't see any shapes and sizes anymore. It's more like abstract. Když meditujeme, tak nevidíme už žádné tvary ani velikosti. It's more abstract. Things comes into your head. Věci jsou takové více abstraktní. Some lights, some colors. Světla, barvy. So this part of what she was interested in, this obraz, or the middle one, is I experimented with Buddhist Tantrism, when you don't see figures and... Takže tenhle obraz byl inspirovaný tím buddhistickým that you don't see any figures anymore. Proto tam už nejsou žádné postavy. And it is positive, it looks abstract, like when you meditate, and then it goes to this white Vypadá to part. abstraktně, jako když meditujete. And the white parts are more for the positive part. When you go through the hurdles of life, so the blood is, I depict the blood as the hurdles of life, like obstacles of life. And here But she can see old men there. Yeah, here is a sadhu. It's like it's a sadhu. So this part is, if you see lighter, these are the hurdles, and when a practitioner, he's a practitioner who is in this part of the world, and the journey is to go to the other part of the world. This part of the world goes to the journey to the other part of the world, and the hurdles are through the blood and the things which needs to be overcome. And same with the middle painting, that you have these hurdles through the lines and colors, and the obstacles you just pass through and go to the
white positive side of the Takže other side. Hurdles is obstacles. Překážky? Jo, takže tam jsou překážky jakoby tou krví a když přes ně projdeme, tak tam za něma je vlastně ta bílá část, ta pozitivní. Jakoby. Because the menstruation, as she just mentioned, your name, if I forgot, Pavla, just mentioned that, it is a lot of pain a woman has to go through. So I want to take this pain out of the woman and... Protože, jak už Pavla říkala, při menstruaci mnoho žen prochází bolestma, tak já jsem chtěla jakoby tu bolest It's a journey, vzít pryč. I wanted to make a journey from pain to pleasure, to pain to celebration. Chtěla bych udělat jakoby tu cestu od bolesti k té oslavě, k té radosti, požitku. And celebration goes to the highest part, which is then called in English celebration, means cerebral. So the celebration, what is in the world, and then celebration is through the mind. Oslava vlastně vychází z anglického slova celebration, což je vlastně celebrum, část mozku nahoře vlastně na hlavě, tak proto je to ta vrcholná část, ta oslava. Poprosím o překlad. Já pro tento okamžik For this moment, za malou chvíli in 1 minute, velmi poděkuju Papii. Thank you very much. A chtěl bych říct, že jako muž a organizátor I would like to say si velmi vážím, že i tohle téma, že jsme se ho tady dotkli. That we touch this topic here. Tento víkend, tuhle Gošárnu, je tady několik silných žen. This weekend, this meeting, there are a few very strong women. Omlouvám se. Women, pardon. Jste tady všechny krásné, silné ženy. All of you are beautiful and strong women. A z hlediska vystupujících, jaksi hovořících tady, přednášejících, but speakers je tady několik extrémně silných žen. Are extremely strong. A já vám chci jako Igor a muž poděkovat. I would like thank you as a Igor and as a man. Protože my muži potřebujeme vás, silné ženy. Because we men, we need you strong women. Ale nezapomínejte, prosím, na vaši laskavost. But don't forget your kindness. Potřebujeme i vaši sílu, i vaši lásku. We need your strongness and love. Ačkoliv and softness, yeah, of course. I think the mood needs women to be strong and also to melt. And also to melt this strength when we get laska. So I think all women are actually soft deep inside. And strength is just the cerebral part, but the most important part is that we are ready to melt anytime. Yeah. Ta naše něžnost je ta nejdůležitější část nás žen. My muži máme imprint maminky. Je to první, co jsme zažili. We men, nevím, jak mám přeložit imprint. Imprint. We men, we've got the imprint of our mothers, because it's the first we met here in the world. A chtěl bych vám prozradit, že maminka nám až na výjimky vždycky všechno odpustila. And I would like to tell you that mother forgave us everything usually. A že s maminkou jsme se jako chlapci mohli na oko rozejít. And we could leave mother. Ale vždycky jsme se mohli vrátit. But every time we could come back. A někteří muži v dospělosti nechápou, and some men, when they are adult, cannot understand, že když se ženou rozešli, tak žena that they cannot go back if they finish their relationship. Se odváží najít si jiného partnera. And she is so I don't know how to tell it. She goes and she find another partner
And they cannot understand Najde it. odvahu, Why? courage. Yeah, that she is so courage that. Yeah. Protože maminka si nikdy žádného jiného syna nenašla. Because mother, she never ever found another son. A vždycky jsme se do maminčiny náruče mohli vrátit. And they could anytime come back to their mother's arms. Takže milé, silné a laskavé ženy So kind, strong, and strong milé. women. Okay. Women, okay. Buďte na nás milé a věřte, že my jednou dospějeme. Be kind and trust that one day we will get adult. Děkuju. Thank you. A to je první část mého závěru a druhá je, že si velmi vážím náznaku indické duchovnosti a obrovské tisícileté tradice, které jsme se tady díky Papia dotkli. This is my first part of my thanks, and other one is that I really appreciate that you could tell us about Indian tradition here. My nemůžeme to téma tady vyčerpat úplně, říci všechno. We cannot talk about everything, unfortunately. Ale vnímám to jako připomínku obrovské šíře, různosti a pestrosti. But I understand that it shows us how Připomínku, remember. that it remember us how wide and colorful is heaven, No, God, universe, duchovnost světa. Spirituality, world spirituality. A vede nás to k otevřenosti, k respektu a k laskavosti. And it leads us to respect, kindness and open-minded. A mé osobní poznání je, že Bůh je příliš silný na to, aby vytvořil pouze jednu náboženskou cestu k sobě. And my personal knowledge is that God is Příliš silný na to. too strong to open just one way which would lead to him. Only one religion way for him. Přátelé, děkuju, Papio, ze srdce děkuju. And děkuju Igor za pozvání. Thank you that you didn't run away. Thanks to all of you that you didn't run away. I didn't expect so many crowds still sitting after all these topics, adult topics. Děkuji vám moc, že jste neutekli a že jste vydrželi tolik témat, které jsme tady probrali. And last word to Igor, that he was so nice and gentle and kind to say poslední that slovo patří Igorovi. all women should go to wherever, leave your food and go anywhere, and Mushi will be waiting for you to come back, and like Maminkas did. Yeah, že je tak laskavý I think I understood že pochopila to, že všechny ženy, že všichni muži můžou jít kam chtějí a ženy na ně budou doma čekat a přivítají je s otevřenou, ne, naopak. Opposite. So, Igor, I believe, if I understood Czech correctly. Takže ženy půjdou, a muži je doma přivítají s tou otevřenou náručí, tak jak si to Igor přál. Like maminka. Jo, jako maminka. আমি শুধু বাংলা ভাষায় কথা বলবো কিছু আপনার কথা আপনার বক্তৃতা খুবই সুন্দর আমার অনেক লেগেছে ধন্যবাদ. Já jsem jenom poděkovala, že přednáška nebo její slova byly velmi, velmi zajímavé pro nás. Děkujeme. A vím, že tady byly ještě otázky, pamatuju si ty ruce, uvidíme, jak bude probíhat zítřejší ráno a eventuálně ještě dáme kousek prostoru. Teď už, přátelé, protože takzvaně s programem jsme se hodně přetáhli, vás zvu na špagetovou kaši
Pan kuchař se dopředu omlouvá, ale já jsem mu řekl, že nikdo mu neřekne, že jsou ty špagety rozvařené. Takže dobrou chuť a pojďme tentokrát tu večeři spíše urychlit, protože se velmi těším na vystoupení Zdeňky Blechové. Souhlasíte? Dobrou chuť.